Strana 23, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. 32 metrů plus 25 decimetrů plus 120 cm a výsledek má být v centimetrech. Každý pes je náves. Tohle to nemůžu takhle nechat. Takže mají to být centimetry, tak já všechno musím převést na centimetry. Tak jdeme na to. 32 metrů, kolik je to centimetrů? 1 metr rovná se 100 centimetrů, takže dvě nuly k tomu. Takže to je 3200. No a musím tady psát ty jednotky, protože jestli se mi to sem teda vejde. 25 decimetrů, tak to je jenom 10 krát 1 decimetr 10 centimetrů, takže jenom 1,0, 200. 50 cm a tady s tím nebudu dělat nic. 120 cm a teď to dá dohromady. Takže 3200, 3400, 450, 3570, 3570 cm. Druhý příklad, 10 metrů plus 10 decimetrů plus 10 cm a ještě k tomu v milimetrech. No, těbuch. Tak, 1 metr, to je 1000 mm, takže 10x1000, 10 tisíc, deset tisíc, deset tisíc a teďka dvě, no, to je dlouhá jednotka. Tak, decimetr, takže tohle, decimetr, 10, 100,

Ještě jeden příklad společně a potom vám dám prostor. 4 km plus 380 decimetrů zase, plus 200 cm a ještě k tomu úplně na jinou jednotku na metry. Takže 4 km, to je 4000 metrů, 4000 metrů, tak to je kratší trošku, 300. 80 decimetrů na metry, tak to je 1 metr 10 decimetrů, takže jenom 38, 38 metrů a teďka uh, 1 metr 100 centimetrů, takže to jsou 2, 2 metry. 4038, 38 a 240, takže pozor na ty nuly. 4040 metrů. Tak a tady dám příležitost vám. Pozor. Tady je to každá jednotka jiná. Tady je důležité se podívat, na co to všechno mám převádět. Takže převádějte, sčítejte a za chvíli budeme kontrolovat. Jdeme na tu kontrolu. Řešení. Tak, tady si kontroluji to svoje. V B, první příklad, vše převedeno na milimetry, takhle jste to převedli, a výsledek je 30 002 milimetry. Tady ty dva tam nezapomenou. Tady jste převáděli na metry, výsledek 42 006 m, zase taková vychytávka, a tady na decimetry, výsledek 699 decimetrů. Tak, procvičili jste si převody a ještě jste si procvičili pamětné sčítání. No já si myslím, že zase kousek cesty na cestě ke zvládnutí převodů jednotek délky jste učinili.